Uf, člověk se musí aklimatizovat a jak poslední dny je po nocích opravdu taková kosa jak z nosa, tak dneska jsem tady v týmhle županu, nebo žufanu, nebo jak se tomu říká. Přátelé kamarádi, v názvu tohoto videa můžete vidět, o co půjde, a to je pod vedením Grznára po XXL, nevím co, a zkrátka si řekneme po nějaké době, jak to nyní pokračuje, jaké jsou nyní aktuální novinky a na co se můžeme už pomalu, ale jistě Konečně, konečně těšit. Dobře, začneme tím, jak to probíhalo do posud. V této době, pár dnů zpátky, no prakticky včera, dnes, ono to je jak kdyby, tak jedno, mi skončil objem a začne nové další období. Ještě než vám povím o tomto novém dalším období, nové další fázi, vám povím o objemu. Takže objem, po tom, co jsem to s Filipem tak nějak konzultoval a říkali jsme si co a jak, tak objem tedy probíhal na dvě fáze. První fáze byla, že jsem se na sebe snažil naplácat co nejvíc hmoty, ne na úkor toho, abych byl fakt jakože vyžraný, aby to furt zůstalo v nějaké kvalitě, ale prostě nějakou hmotu jsem se na sebe snažil naplácat. V té době jsem jídelníček až tak moc nehlídal, neprasil jsem nějak, ale jako v občas jsem si dal, jo, třeba obden, tatránku večer a třeba skittles, jo, pak třeba jsem si udělal lososa s hranolkama třeba, ale jinak jsem držel stravu tak nějak jako striktně, ale byly tam nějaké prohřešky. a nebylo to o tom, že jsem od rána do večera žila sladké, jak to prase. No, když jsem objem začal, měl jsem myslím, myslím kolem 105-6 kg. A první fázi objemu jsem tedy končil na 120 kg. Měl jsem lehce přes 120 nějakých, 120,4 nebo nevím kolik, ale bylo to teda, teda nejvíc, co jsem kdy měl a musím říct si jednu věc, těch 120 kg jsem měl jenom pár dní, co dva týden, většinou jsem se pohyboval kolem těch 118, tam jsem byl tak nějak permanentně nějakou dobu kolem 118, ale chvilku to bylo 119 a chviličku i 120. Každopádně už jsem se jakože poměrně dosti necítil, těch 120 kg už mě hodně omezovalo i v klasickém životě. Já jsem natočil jedno video, které se jmenuje Život, život se 120 kg tak nějak, myslím, u mě to můžete najít někde, poměrně dobře sledovaný video a bylo to fakt jako náročné. Tam jsem se o tom rozpovídal, takže o tom nebudu mluvit znovu tady. Pokračujeme ale dále. <těk> po této první fázi jsem měl krátké období, asi no měsíc, necelý měsíc a to tedy probíhalo tak, tohle období, že jsem šel s váhou trošičku dolů, měl jsem lehce přísnější jídelníček, ale furt tak nějak volnější a měl jsem i volnější trénink. V té první fázi ještě tady musím podotknout, že trénink byl klasický grznárovský, základní cviky hodně, těžký váhy, tlačit to fakt do těch téměř až maximálek. Jo. Poté tedy to kratší období mezi první a druhou fázi bylo o tom, že jsem se snažil trošičku zkvalitnit, zastavil jsem se ze 120 na nějakých bych vám teďka nekecal nějakých 115-114 kg, kde už to začalo vypadat v tak nějak jako v nějaké rozumné kvalitě. Ostatně můžete vidět třeba na Instagramu nebo na Facebooku mé fotky z toho, jak jsem vypadal. Mám fotku i jak jsem vypadal při 120 kg, mám fotku i jak jsem vypadal u těch 114 nebo 100, 112 až 114 kg. 112 jsem tam měl takovou tu spodní hraniční, kde ale musím říci, Nevěřil jsem tomu, ale při té váze 112 kilo to fakt bylo celkem kvalitní, jakože měl jsem i sixpack, byl jsem doopravdy jako i žilnatej, měl jsem, jak říkám, jo, i vypracovaný břicho, nebylo to samozřejmě soutěžní a měl jsem na sobě, počítám, tak kolem, 11, 10, 11, maximálně 12% tuku, ale při té váze je to opravdu dobrý. Jo. To s takovou, kdyby to takhle šlo a jako úplně na 100%, tak moje soutěžní váha by se pohybovala někde kolem stovky. Jo. Což už přece jenom soutěžní váha 100 kg na mou výšku, jako už je hodně dobrý, ale to, to nechme být a nechci teďka něco zakřiknout, víte jak to je. Navíc moje přednost je to, že já se dokážu vysekat na soutěž opravdu jakože hodně. Jo. Já, těch 5-4% na těch soutěžích mám. To je, to je, moje největší přednost, to ne, že bych teďka machroval, stačí se podívat na fotky, Uu, stačí se podívat na fotky ze soutěží. Přátelé, bylo tedy kratší období, kdy jsem se to snažil trošku schvalitnit, váhu jsem držel kolem 112-114 kg a poté začala druhá fáze objemu. Druhá fáze objemu byla tedy až vlastně do posud a ta probíhala tedy tak, že na nějakých suplementech, rozumíme Honza Novák, suplementy, uh, jsem už nešel s váhou nahoru, ale snažil jsem se to zkvalitnit při té dané váze. Probíhalo to tedy tak, že jsem stoupal párkrát za týden na váhu a nechtěl, ne, ne, nesměl, ale nechtěl se jsem mít více jak 115 kg. Šlo mi i o to, že do těch 115 kg jsem se dokázal cítit jako přijatelně. Nedělalo mi problém dojít do fitka, víc schody a prostě i normálně fungovat jo? a soulož trvala déle jak 15 vteřin, jo? takže jako další velká výhoda. <kly> v této fázi, která teda skončila teďka někdy, musím říct si a zaklepat, že nebyly žádný problém, já tak, jak mě boleli spodní záda, všechno se tak nějak dalo snad rozumně dokupit, ty spodní záda furt cítím, teďka chodím na rehabky a je to snad tak nějak lepší, když furt, furt je cítím, to mě trošičku sere, ale nebudeme si stěžovat, že ano. Tak tuto fázi když jsem měl přes 115 kg, příklad nějaký den, jsem ráno měl 113,8, super. Za pár dní jsem měl 114,6, dobrý. Pak jsem zase stoupl, měl jsem 113, zase něco, jo, takhle mi to skákalo. A pak jsem stoupl na váhu jedno ráno, a měl jsem 115,2, tak jsem si řekl, aha, takže jdeme trošičku níž. No a příklad další den, jsem místo snídaně ovesných vloček s proteinem si dal třeba vajíčka, jo, vynechal jsem prostě jedno sacharidové jídlo na pár dní a zase jsem měl pod 115. V této fázi mi šlo tedy o to, abych při váze kolem 112 až 114 kilo to co nejvíc zkvalitnil a vypadal, kdyby co nejlépe, snažil se na sebe naplácat tu hmotu, trošku schodit ty tuky, naplácat hmotu a držet tuhle vyšší váhu. Protože ono samozřejmě, kdybych snižil sacharidy, tak jako bych se vyšlehal a měl bych třeba na 105, na váze 105 kg, fakt jako už nějakou třeba dobrou formu, ale byl jsem v objemu, takže mě o to nešlo. Přátelé, tohle teda nyní teďka skončilo. Já ještě teda jednou musím zaklepat, že fakt jako tahle fáze mi i vyhovovala, fungovala, šlapala, jako všechno bylo v cajku. No a nyní se tedy dostaneme, nyní se teda dostaneme k tomu, co budu dělat teďka nyní. Dneska je nějak kolem 8. 10. října a já mám teďka po dobu dvou měsíců, lehce přes dva měsíce, volnější období. Je vtipné, že to volnější období znamená to, že mám volno úterý, čtvrtek, sobota. To znamená, že pondělí, středa, pátek, neděle mám tréninky, jo. Ale do této doby, přátelé, do této doby jsem valil přes celou, to, co jsem vám tady teďka říkal, tak po celou dobu jsem valil šestkrát týdně trénink. Jenom soboty jsem měl vždycky volné. Jinak jsem jel šestkrát týdně. Občas se stalo, že třeba v úterý večer tak jsem měl volno, jo. Bylo to velice náročné a samozřejmě naturálně to takhle nejde, ano, chápeme se. <těk> Teďka tedy mi nastává volnější období, já se na to hrozně těším, že prostě budu mít v úterý volný den, že nemusím to fitkat, jo, ve čtvrtek zase, v sobotu zase, najednou budu mít fakt jako víc volného času, hrozně se na to těším. A toto období mám a s Filipem jsme právě o tom před deseti dny nebo kdy si telefonovali, Toto období je o tom, že teďka se pokusím držet kvalitu, jakou má, váhu, tak nějak se nesprasit, protože tím, že samozřejmě budu mít méně tréninku, tak ono, když se člověk nebude hlídat, tak bude s váhou nahoru, což já nechci. Budu se snažit mít váhu kolem, hele, 110 až 115 kg. Když se v tomhle budu držet 110 až 115 kg, tak budu happy, uvidíme. Ale není to, jak kdyby něco, co prostě tak musí být, není to něco, jako že to, že to je podmínkou, ale takhle nějak to budu chtít mít. No a teďka zkrátka půjde o to, že budu mít volnější období a tak nějak si odpočinu. Ono pro někoho čtyři tréninky v týdnu jako nejsou odpočinek, ale brutální trénink pro mě ale ne. A proč tohle období mám? No z jednoho prostého důvodu, protože tohle volnější období budu mít dva měsíce a pár dní, no a poté mi přátelé začne příprava na soutěže už koncem tohoto roku, Filip teda říkal v polovině prosince, já se jen bojím, protože budou Vánoce a já fakt přes Vánoce bych si rád dal nějaký ty vole kokina a co. A to říkal, že nemusím řešit, že můžu být v klidu. Uvidíme. Ale co řekne, tak se zařídím. Ale já chci kurva jíst sladky ty vole na Vánoce, no uvidíme. A od poloviny prosince mi tedy přátelé začne příprava na mistrovství Moravy. Morava je někdy kolem poloviny Dubna, když se tam zadaří, tak týden na to je mistrovství České republiky, kde bych teda taky se chtěl zúčastnit. No, uvidíme, jak to bude probíhat, ta příprava, to všechno, to samozřejmě vám budu vše kompletně říkat. Určitě to budu i nějak dokumentovat a určitě konečně se začnou nějaký tréninkový videa, kde jak budu v přípravě, budu konečně nějak vypadat. Žil na té kvalitní, už se na to fakt hrozně těším, i když zase netěším se na ten jídelníček, ale ale vlastně se těším. Já se těším, i když vím, že za tři týdny to už budu proklínat, ale i tak se teďka fakt těším. Zas prostě to dodržování, ta stoprocentní hlídání si úplně všeho. Jo, prostě fakt se na to těším, přátelé. No a nyní teda budu mít volnější období. V tomto volnějším období, ale budu mít stále těžké tréninky, stále to budu muset tlačit těžkýma, těžkýma váhama. Což ale tím, že budu mít více volna, více času na regeneraci, tak snad se to i nějak posune, uvidíme. No a to je vše, přátelé. Toto období teďka pro mě bude, jak říkám, pohodlnější, pohodičkový. V listopadu se půjdu podívat na kluky, na pohárovky, na kondičky, některé kluky připravu, takže uvidím, tak nějak se určitě ještě o to více namotivuji, navnadím. No a co bude dál, hele, uvidíme. Já určitě to samozřejmě budu zase nějak dokumentovat, zase třeba, až mi bude končit tady to volný období, třeba začne mít dieta, tak zase natočím nějaký video a řeknu vám, jak tady s tím vším začínám. A tak dále, a tak dále. To tedy k tomu, přátelé, už se nám to krátí, už za malou chvíli mi začne příprava, hrozně se na to těším a soutěže. Budu se snažit samozřejmě zase být minimálně ve finále, zase se pokusím si vzít nějaký ten cený kov, no uvidíme, nepředbíhejme. Protože k tomu ještě dlouhá cesta, musí se vše podařit, vše vydařit a, a tak dále. Díky moc, že jste koukali až sem, pokud máte jakýkoliv dotazy nebo cokoliv, napište pod toto video, dejte like a my se uvidíme zase příště u nějakého jiného videa, čehokoliv. Mějte se přátelé a ahoj, čau.